Nejlepší sýrová omáčka. V rendlíku rozpusťte na středním ohni máslo. Vhoďte do něj česnek a půl minuty restujte. Přidejte hladkou mouku a minutu míchejte. Do rendlíku přilijte mléko. Metličkou směs důkladně prošlehejte a vařte 2 minuty do zhoustnutí. Osolte a opepřete. Vypněte oheň a přidejte cheddar. Dále přidejte parmazán. Přikryjte pokličku a počkejte, až se sýr rozpustí. Vše dobře promíchejte a můžete servírovat.